Možná jste to už zaslechli. Pravidla pro odpočet na výzkum a vývoj se od roku 2026 mění. A tentokrát je to opravdu dobrá zpráva. Více peněz totiž díky tomu zůstane doma, ve vaší firmě. Nově si stát vezme méně a vám z každého milionu investovaného do vývoje zůstane více než 300 000 korun navíc. Pokud tento bonus nevyužijete letos, můžete si ho přenést až do následujících 5 let. To je obrovská jistota, hlavně když chcete rychle růst. K tomu si připočtěte méně papírování a více klidu na samotnou práci. V Aiming jsme u přípravy těchto změn přímo byli. Už 17 let vám pomáháme s tím, aby vaše peníze zbytečně neodcházely pryč a pracovaly tam, kde mají, ve vašem vývoji. Takže pokud vyvíjíte nové produkty, technologie nebo software, ozvěte se nám. Teď je ta správná chvíle spočítat si, o kolik více vám od roku 2026 zůstane doma.